Čínské moře pod Ostravou. Pod Ostravou. Podívejte se. Co mi dali? Ty lidi tady nosí takové trenky. And the right of the chicken of a Dorican Mbepa. Vítám vás z paluby, plujeme z poruby, my k vám tady jezdíme k vám tady do Číny, trochu se najíst, potěšit, pobavit. Kdysi dávno, to je znak města, jsem se tady narodil, to byla Ostrava, ještě Morava, dnes je Evropa pro Čínu potravou, kde Čína končí, tam byla Ostrava, kdysi černá, dnes luxusní Ostrava, k nákupům plození, k zedření ideální. Já to vím, já to můžu posoudit, když jsem Pražák. Tady se nosí klobouky, dvojklobouky, tady nosí úplně každý. Já to vím, já to můžu posoudit, vždyť jsem Pražák z malinkaté Prahy a tam jsou lidé chytří, malinkatě chytří. Já to dovedu ocenit, například tam ty dva. Lidi tady nejsou, aby se netlačili, ale Praze taky nejsou, a tady taky nejsou. A nebo tam ten neměl co na práci, tak odešel pracovat do Číny, protože tady nemáš o práci obavy. Už jede. A nebo onen tady taky rybaří, tady lidi rybaří, pořád, od rána do večera rybaří. Nebo onen, byl v Praze gotickou bránou, stál tam někde stranou, odložený v rohu. A dnes? No a dnes celou plochu zdobí. Tady klobouk najdete na ulici. A jí se štínítkem. Jo, a štínítko. Nebo ty tři v rohu. Krásné. Chubaté. Přišli do Čech, aby tu počáli naplnili se lidmi, osudy, semeny. A takovou jsem si koupil propisku. Jsou na ní chlapci, v Praze jsou jenom holky. Takže dovedu ocenit zahrady, čajovny, nudle, jídelny, omáčky, herny, radio Orion, zástavárny, boty, bundy, šikmé střechy, šikmé kostely, sakury, moře dětí a jedny indické železárny. No veškerý, ale veškerý ten luxus Ostravy. Já to dovedu ocenit, vždyť jsem Pražák. U nás už jenom čekáš, až co přijde, až se stane zázrak, až se staneš Ostravák, z Pekingu Ostravák. Ale mají tady taky dělat zbrojovky, letadlové lodě, všechny obrácený na západ. Aj barely, aj matonky mají větší. Nebyla tam vodička? Nebyla. Taky jste se lekli? Každý, kdo přijede do Ostravy, dostane květiny. Vítají lidi s květinami. Milují lidi. Krásně voní. Jako toto město. Okouzlující. Jako toto počasí. Milí Číňani, také pro vás něco mám. Také. Milovaní, chci vám věnovat tuto růži, i když je vaše, ale u nás už růže nerostou. Moře dětí, jedny indické železárny a všude tráva a zdravý dobytek krávy, prasátka, kohouti a voli, mladí a krásně rostlí všichni šťastní v jednom chlévě, v jednom údolí, v jednom chlévě, v jednom údolí, v jednom chlévě, v jednom údolí, v jednom Až se stane zázrak a odjedeš z Čech do této obrovské země, kde mají i moře pod zemí, ale moře, kde mají i moře pod zemí.